Posloucháte radiožurnál a se mnou ve studiu je zpěvačka paní Marta Kubišová. Dobrý den. Dobrý den. Já říkám zpěvačka, i když už dávno Pět nezpíváte. let nezpívám, ano, No, no, no ano. ale Teď jsem táborový řečník. Táborový řečník? Ano. ano Jak se kvíli. to projevuje? No, to se projevuje tak, že e, například jsem si vyzkoušela kino Lucerna. E, nedávno, pár dnů předtím, myslím, že ve čtvrtek to bylo, minulý týden. A tam jsem zjistila, že asi jsem táborový řečník, ale mám k tomu pomocníky. Ivu, Ivušku Janžurovou a pana profesora neužila. neužila. No. Překvapilo vás, kolik lidí vlastně se přijde podívat no to, na takovou debatu? To prej bylo hned vyprodaný. No. No. No to jsem koukala, a no. A co vás na tom překvapuje? No, jako ne, nepřekvapilo mě to, ale, ale jako je to milý, no. hmm. Vy říkáte, že vám zpívání nechybí. Ne, vůbec. Což asi stále platí. Ale ani ráno v koupelně si nezanotujete. No to vůbec ne. Já mám zaprvé tak malou koupelnu a ono to opravdu ani nejde. A ve sprchovém koutě si zpívat, to už by bylo opravdu ozdravý. No. Um. Když si vzpomenu na ty naše předešlé rozhovory, ano. a pár jich bylo, ano, ano. tak se nemůžu zbavit dojmu, že Marta Kubišová umí velmi dobře udělat čáru za nějakými životními etapami. Ať už je to konec manželství, konec kariéry v roce 70, ano. konec se zpíváním. A to ne, s... já jsem to nahlásila, to <laughs> jsem nahlásila v uh, Ungeltu, že budu zpívat do se 75. A taky ta poslední sezóna divadelní. No, tak to, to jsem si mákla. No, teda pospívala. Nikdo z nás, komu nebylo 75 a není profesionální zpěvačka, si neumí představit, co je na tom tak těžkého. Je těžké to ne, udýchat, je těžké. Ne, ty cesty, ty, cesty, a ty přípravy a ten diář plný. A je to stres? No, jako v jistém ohledu, jo, je to stres. Hmm. Já bych Já jsem... se chtěla vrátit ještě k tomu... Umělení. Ale když jste rozespívaná, tak vám nevadí nic. Jako. Jo, jo. Tak to víte, že na tom je jevišti to ustojíte, jo? Ale mě do toho začaly dost... Já jsem si udělala nějaký um, úraz jednoho kolene, ale pak se mi to přeneslo i do druhého a jakmile vás začnou zlobit nohy a teď máte odspívat na na té stoličce barový, máte odspívat vedle, máte jenom malinký stoleček na, na ani ne na květiny ale spíš na vodu, no tak to už je, je trošku jako, to už jako, musíte toho mít v okolí dost. Jako, no. Já se ještě vrátím k tomu umění udělat čáru za nějakou životní etapou. Jo. No. To jste uměla vždycky? Nebo... Jo, byla jsem vždycky kaskader. Jo, že jste jo. prostě si řekla Ale říkala... akorát jsem si to neuvědomovala a pak jsem si vlastně říkala, Ježíš, já jsem horší než prostě opravdu profesionální kaskadeur, aspoň na to mají trénink, to já teda nejsem v ničem vytrénovaná, ale do všeho se vrhám celkem bez odmlouvání. No, no co pak to, že se do toho vrhnete, ale jo. to, že když nějaká ta etapa skončí a vy, zjistíte, že už si nikdy nezaspíváte třeba, takže prostě se s tím umíte poprat tak, že jsou lidi, no, kteří ne. by uchřadli. Jo, uchřadli, tak no. to já neuchřadnu. Mně to asi okolí nedovolí. A je to to, no. že člověk toho má tolik? A nebo, že je fakt stoického ne, nastavení? Ne, ne teď bych přijímat potřebovala ty věci. fakt jako trošku se u, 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 uklidnit, protože já bych potřebovala, protože knížku musíte vysedět. A já jsem opravdu od prvního vysílání o covidu se usadila na, na, na svůj gaučík a tam jsem si udělala důlek za tu, za tu dobu. No a, a je to hotové? Co? Knížka. Knižka není hotová, právě to je to. Já už jsem k tomu nesedla. Já si dělám jenom teď poznámky, co mě teda, po e, moje poslední poznámka, že teď už vidím, že se nikdo s nikým nedomluví a že je to globální problém, že se nikdo s nikým nedomluví. Všichni jenom, že hrají jeden na druhýho. No já nevím, jak to tady bude vypadat. Vidím to teda velmi, velmi... E, bych řekla, neproveditelně. Mm -hmm. no. no, to je zvláštní, protože my jsme vlastně se bavili o knížce jo. a vy jste obrovským skokem se přenesla na současnou situaci. Ano, ano. A, a já jsem si myslela, že knížka bude životopis Marty Kubišova. No prostě... nebude, tam budou všechny možné věci, ale já vím teda, jak budou vypadat ty kapitoly, ale třeba se dovíte, já jsem si to vzala jako podklad, kdybych měla, kdybych měla jako časovej nějaký problém s různýma písničkama od člověka, který teďko vydal knížku. A prej jsou tam nějaký, ale že by teda, když vychází z mýho repertoáru, teda jako sledoval můj repertoár, ale že by psal ještě o někomu, že k tomu přidává nějaký prej fotky a tohleto, tak jsem říkala, no ale já tu knížku nemám, jak to mám vědět, že to už vydal. Já jsem mu totiž řekla, když přišla a řekla, paní Kubišná, mohl bych vydat vaši, tak jenom souhlas prostě nestačí v žádném případě, hmm. že jo on mi mě měl říct, kde to vydává a hlavně měl mě jako první donést. Jo. Ne, tak ne, tak on si dal záležet. Možná, že jsem v tu dobu už byla zase v nemocnici, protože to nikdo nečekal, že se mi po 22 letech prostě zopakuje stejný maler. No, takže Eh, nevím, ale mohl to nechat ve schránce nebo někoho poprosit z domu, aby mi tu knížku dal, ale to ono si ne, to no, hlavně, že se to bude prodávat a on z toho si myslí, že z toho bude mít nějaký peníze. No prostě člověk se pouču, učí celý život. No, já jsem mu měla říct ne. A když to já jsem mu řekla, jo, vy máte jako všechny mý nahrávky, teda jako podle názvu. Diskografii. Diskografii jasný. máte, máte to. Tak mi dejte, tedy bych já měla problémy potom si vzpomínat, kdy jsem tu písničku, to, tak mi to dal, ale to bylo ještě jako na listech jednotlivých, jako ne, že by tam byl text, ale jako jak to šlo za sebou. A možná, že i texty jsou tam. A bo... A od té doby on si to vydá, ale o mě já prostě jsem ten nepodstatný člověk. Paní no. Marta Kubišová jo. je podstatný člověk. <laughs> Jedním dechem jsem schopná vychrlit písničky jako Hey Jude, Ring, no Ringo Ding, no. Lampu. Ano, To je všechno songy a balady. Jo, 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 jo. A samozřejmě modlitba pro Martu ikonická. Píseň pánu Jindřicha Brabce a textaře Petra Rady. Ta skladba byla původně napsaná pro, pro, píseň recita, pro, pro, pro seriál Píseň pro Rudolfa třetího. No, uh, no. On vlastně potom, 21. srpnu, ano. ten sled těch událostí nastal nesmírně rychle, protože jo, jsem pochopila, jo. že vlastně, se, Doba se dostala do obrátky. Že scenarista Jaroslav Dietl napsal vlastně šestý díl seriálu ano. Rudolf III. na dvoře Leonida I. Jo, jo. A to tenkrát přišel Mirek Vašta, pan režisér tedy, a řekl mi, Marti, ty se ani nelič. Ty už... A tak jsem šla domů, no, byla jsem ráda. Já jsem ale pochopila, že vlastně vy jste ještě ten improvizovaný díl. No, ten jsme s dělali Ivou Janžurovou s Jiřím Hrzánem. Ano, ano, ten jsme dělali. Spolu, že že jste ho natočili. Jo, ten jsme natočili, protože ten přijel ke mně na Vinohrady Jaromír Vašta a pravil: Děti, jdeme do práce. No, tak jsme šli do práce. No a vy jste věděli úplně přesně, co tam budete dělat, ten scénář, Nevěděli, jste měli, to se ne. natočilo takhle rychle. To se natočilo takhle rychle, ale to bylo, to ani, ani mě nepřipadalo jako, jako natáčení, no, protože my jsme byli tak zvyklí i v tom vysílá studio A, pak jsme natočili pár dílů, tedy toho píseň pro Rudolfa třetího, no a pak pak už přišli bratři. A vzpomenete si tady na ten konkrétní díl po té ne. invazi, jak ne. to vypadalo? Ne, Vůbec. ne, ne. To, to, kdybyste mě zabila. Petra Rada tehdy tu píseň vlastně dokončoval po telefonu. Ano, jste vlastně ano. ten text Já byla viděla na poprvé. Jo, jo, jo. Ne, Jindra Brabec to přivez. Jasně. Jo, takže... ale jemu ještě prostřelili blatník na Libeňáku. No. To znamená, že Jindřich Brabec to přivezl, ano. dal vám to do ruky a no, že experiment. a jeli jsme. Jo, jo. A ještě navíc ta kapela, jak se tam složila. Já vím, že bubnoval Karel Černoch Karel a, a, a ještě ten no, Jugoslávec. Já, já vám řeknu, Angelo Michailov. Angelo Michajlov, ten hrál piano. No, jo. Takže s těma letěma má nás další nástroj, nevím, jestli tam byla kytara nebo... Michal Dvořák Varhany, Já se tady jo, na to dívám, jo, jo, že jo, jsem si to vypsala. Je no, tam zaujal Karel Černok, jsem si říkala taký no, zpěvák, ten, a ten tam měl seděl... bubnu. No, seděl u bubnu. No. To jsem horší zážitek teda měla který se to jmenoval Vítr z, z východu a na velkém koncertu ve Vídni tak tam teda to dirigoval, zrovna modlitbu pro Martu, dirigoval nějaký Rumun, anebo ty ostatní taky. A při zkoušce to bylo, já jsem byla v hluboce předsunutá do toho placu, za mnou, aniž bych si ukroutila hlavu, byl orchestr a teď ten Rumun teda, ten to dal jako valčík. A já jsem si říkala, tak tohle to já nepřežiju. No. Tohle nepřežiju, tak jsem ty jedný novinářce, která asi mě tam do toho nanominovala, jsem říkala, no tohle to nepůjde. Oni někde sehnali českýho, českýho bubeníka, který to znal, tu modlitbu, takže ten přišel, dal čtyři a jelo se. No. No. A tak jsem to odspívala před tím národem jako rakouským a tam bylo spousta Čechů taky na tom koncertu. A nejlepší vzpomínka na modlitbu pro Martu je z Melantrichu z roku 89? No, to teda mě taky hnulo hnulo jako srdcem, protože já jsem se tak strašně lekla. A teprve, když jsem to zpívala a kapela, jsem si říkala, pane bože, kde mám začít? Protože jsem vždycky byla doprovázená, že jo. Teď já nevěděla, vůbec jsem si na nečisto nikdy nespívala a kapela, tu píseň. Protože jsem vždycky měla nějaký doprovod hudební. No takže to, to byl úlek a zároveň teda jako práce. My v tomhle rozhovoru hrajeme písničky, které jsou velmi známé. Ano, ano. Ale potom vlastně jsou i písničky mimo ten hlavní proud. Ano, ano. Těch, Těch třeba... jsem naspívala prej 200. No, já jsem vybrala třeba Já chci být volná z muzikálu touha jo, jménem jo, Jnody, ano, Nádherný ano. duet s Anetou Langerou. Ano, ano. Je nějaké vysvětlení pro to, proč pořád chceme to stejné? No to nevím, ale to, možná jste se mohla podívat i hlouběji, teda dozadu v mé kariéře, protože opravdu já koukala, co jsem toho naspívala. A vždycky, když mi někdo volal a říkal, máme písničku jako vás, vás, tak já jsem říkala, jo, ale to ale nejsem já. A já si to nepamatuju vůbec. Ten název třeba, jo, když mi řekli do telefonu. No a pak se zjistilo, že to jsem já, no. – No ale to byla taky ta éra divadla Rokoko, kde vlastně ano, ano, bylo ano. potřeba zpívat nejenom písničky, které se líbily vám, ale asi ano. i písničky pro to divadlo samé, ne? Ano, ano, to byla filozofská historie třeba, no, pak to, to tam byl krásný kvartet, no. – Vy jste říkala, podívejte se dozadu, já jsem se podívala třeba dopředu a na albu Soul jsem našla jo. krásnou písničku a jo. to mě trápí. – Jo, ta je nádherná, tak, taky je, ano, ta je dobrá, to taky budou v týlu Cerně hrát. A chtěla jsem se právě zeptat, mm -hmm. vlastně když potom člověk startuje tu druhou kariéru v těch ano, 90. Ano. letech a tak dále, jak ano. složitě se schánějí lidé, kteří třeba byli v tom týmu okolo divadla Rokoko, kde to. perfektně Ale tak to fungovalo. se nějak povedlo, aniž bych já. Já jsem opravdu nevěděla, kam se vrtnu. Pro jistotu jsem si vzala dva roky neplacený dovolený z výstavy tu mezi tím ovšem zdalimitovali do dvou let totálně. Tam zůstalo, já nevím, 20 lidí na, na magistrátu a tím to zvadlo. No a takže já bych se ani neměla kam vrátit, jo, jako i kdyby nezas, jako kdybych nezastavila se u, u teda zpívání, protože pak jsem si řekla, no to je asi, co jsem zatím dělala nejúspěšněji, co tak ale jsem se jako referentka zásobování, taky jsem se vyznamenala, když jsem třeba volala kvůli Kastli na 1503, která tady nebyla nikde v Čechách dostání, tak jsem zavolala do, do Martina na Slovensko a oni říkali, jste uh, se zpěváčka? A já jsem říkala, jo, jo, jo. Tak a bylo to, tak prýtě. No a já dostala úžasný, úžasný tedy. teda uh, ta, ko, jak se tomu říká, sakra? Honorář? Hon, ne honorář, dostanete v práci, dostanete, kde jste úřednice, dostanete odměny. Je Odměny. Víte, já jsem ještě má krátkou dobu, já ještě to nemám profouknutý ty po, po narkoze. Já nemám profouknutý ty kanály. No. Takže keby jste ta slavná zpěváčka, tak by kastle nebyla. Tedy. Tak by kastle nebyl. Nebola. No. Ale oni řekli, přijďte, tak jo, tak tam kucíjeli. No. S paní Martou Kubišovou bych v rozhovoru ráda otevřela kapitolu muži, jestli se to teda může. Jste to... se na mě podívala tak smutně. Mnoho jich není, takže vám jo, nemám ale... o čem povídat. Já, já vím, ale když to jako čtu, tak si říkám, táta ji vydědil. První manžel emigroval, druhý byl spolupracovníkem STB, když vlastně vás... No ale to, když to nevíte... No právě, já jsem se chtěla zeptat na ten moment, když vlastně u vás Olga Somerová točila Magický hlas no, ano, rebelky. Ano. A vy jste byla během toho natáčení přímo jo. v ústavu pro studium totalitních režimů. Ano, to jsem koukala teda, jo. Protože on mě na to připravoval, ale jako tak nějak, že ho tatínek v tom 69. musel z toho Švýcarska nějak jako dopravit domů zpátky. Říkal váš druhý manžel Jan Moravec? Můj druhý manžel. No tak to jsem si říkala, pak jsem si říkala, no moh se malinko drábkem teda zaseknout jako jo u nich, ale to jsem vždycky hned jako za, zamítla sama ve své Naivitě a dobrotě. No, jsem si říkala, to není možné, že by mě dostal za úkol, a tak dostal. No. Já si právě vůbec neumím představit, že no. prostě otec mé dcery, no. můj manžel, mm -hmm. by vlastně měl mě v popisu práce s STB, jak bych no, to, já bych to, ne, já bych to asi ne, já bych to nezvládla, Ale... to vůbec bych to nevydechla. No, tak já se, protože už jako jsem zvyklá na ledastost, tak prostě jsem to musela vydechat, hlavně, že jsem měla tu Káťu a že, tu, že, že mi nechali, jako že, že při tom rozvodu nebyl žádný problém. Takhle. Ale vám hrozilo, že vám ji nenechají, že jo? Nebo on mi to Aspoň výhružky? On, on mě takhle někdy strašil, no, že přišel domů a řekl já ti, no, protože my jsme pěta půl let bydleli na směny. Jako já jsem odcházela ráno v, před sedmou, abych prostě už byla v sedm ve výstavbě a chodili jsme tak ve čtyři hodiny, a to on věděl, že už musí být ve svém ateliéru pod mostem, teda pod Karlovým mostem, Jasne. To měl. No. Um... Ale já jsem na něj vždycky řvala, jdi pod most! <laughs> A, jestli u vás existuje nějaký hmm. chlapský vzor, tak jsem se dočetla, tak to byl váš dědeček Můj z Českých buď. Uč... Jenomže já, já jsem se vůbec nedočetla vlastně, čím on mohl být vzorem. On ano, proč proč pracoval nevímečný? v elektrických podnicích, pak dokonce i jezdil jako ve válce, jezdil na tramvaji, protože bylo málo těch, jak se jim říká, tramvajáků. tramvajáků. No, dělal všecko, pak byl v domobraně, protože bohužel měl potom těžkou operaci štítný žlázy, tak už nemohl teda nic, ale by dělal v domobraně. To si taky pamatuju, když byl ještě ve válce, omylem tedy američani dělali ty kobercový nálety a oni si spletli já vám nevím, co si spletli z, z nádraží v Budějovicích s někým jiným a lítalo to tam prej Vesela a my jsme byli ve sklepě, babička, maminka a můj bratr v kočárku a já prostě na tom kočárku a pamatuju si, jak maminka říká Mami, divot toho okna, hlavně divot toho okna, to si pamatuju pořád a děda se najednou přižitil a Prostě byl celý špinavej. To, to, mě utkvělo v hlavě, že se běhnul do toho sklapa, něco tam vzal takového, co si přehodil přes rameno a zase běžel pryč. Takže vím, že dělal v domobraně ještě děda. No mě by spíš zajímalo, jakými vlastnostmi se stal vlastně děda takovým předobrazem vlastně. No, že nás naučil plavat, naučil nás no, snad i hledat houby, protože já jsem na kleti jednou rošlápla prostě učil nás ty, ty, všechny český les, šumavu a všechno jsme boběli, zlatou korunu, dívčí kámen. Jo. Staral se o nás, že jsme ty dva měsíce opravdu nasávali jako ne jazykovědu, ale, ale si pamatuju, že ještě některé ty vesničky na té Šumavě a v těch v, českém lese byly ještě obydlené třeba stařenkama který mluvili německy. A teď my jsme koukali na dědu, který plyně s ním hovořil, tak jsme s bratrem byli úplně prostě u, u jo? Já právě přemýšlím, protože vy jste řekla jedno důležité slovo, si myslím. No. A to je Čím byl děda tak výjimečný? Staral se o nás. To znamená, staral byl to se. jediný muž ve vašem životě, no, který se o vás nemohla, staral? No babička byla porodní asistentka. Jasně. No. já vím, ale byl to jediný chlap ve vašem životě, který se o vás fakt staral? No ty já si myslím, že staral se, ale cíle jenom je tak dobře. A, a prostě on věděl, že nemůžeme dřív jít k velkému Jezu na, na ty... Tak teď zase mám tu, jak se ta řeka jmenuje? jaká malše, malše, promiňte, no tak já to, jsem ještě blízko od té od narkózy. Tak prostě ta malše, ta měla jeden takzvaně velký jes a tam jsme mohli, až když jsme už nepotřebovali kruh, tam nás dřív nepustil děda. A dole jsme se plácali v takovým, jako, no, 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 v tak, pod, pod, jezem, v takový opravdu klidný vodičce. No a tam jsme se učili, učili i s kruhem. No a pak jim zase s kolem, no tak třeba já už jsem si dávala pozor na to kola, trošku jsem ho pozorovala, ale, ale bratr ten prostě koukal po letadlech, no a najel do písku, který byl dohromady písku a strašně se potlouk. Takže děda byl víc než táta? Vlastně. No táta tam nebyl, hmm. táta ten byl v Poděbradech, no, nebo prostě jinde, jinde v nemocnici. Když se pořád budu zdržovat u mužů, ano. tak co takhle muži jako kamarádi? Matuška, hmm. štědrý. Jo, tak to, to fungovalo, ale taky ze začátku to nebylo úplně hladký, protože oni ty kluci se snažili mě zvyklat jako u toho mikrofonu a to se jim nepodařilo, no. Protože, Jak můžu svoji budoucí kolegyni zvykat u mikrofonu? No, že ji například trhnete zipem a ona musí vstát a musí to, tu písničku odspívat. No. S rozepnutými šaty vzadu. Jo, tak jsem si je takhle chytla a klidně jsem to. Já jsem je opravdu musela jako, no, jako, umravňovat, no, tak tím, že jsem to klidně dala, jako. Jo, že, že neskončilo představení, nebo že jsem se nevotočila těma zádama. K lidem, no, Jasně. Tak. A byly to kamošiny, na které se člověk může i jo, když by něco si, potřeboval. Myslím si, že jo. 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 Pak jsem zase měla bouly, protože jsem měla uh, zánět o kostice se zubem a byla jsem na penicilínu a Valda přišla a říkala, ne, musíš na moje čtyřicátiny. No tak, tak já jsem říkala, Valdo, ale podívej se na to, jak vypadám. To je, to není k životu. No a tak jsem byla na jeho čtyřicátinách. V podstatě my jsme měli dost blízko za sebou, protože on je měl, já nevím jak, prostě na podzim, na podzim a já je měla teda 1. listopadu. No. Mm. Přestanou se potom s vámi v úvozovkách kamarádi stýkat, když vlastně zjistí, že jste zakázaná zpěvačka, anebo ne? A to oni neměli ani šanci, protože jako já jsem jako se moc jako neplácala v té oblasti už. Jasne. Už potom, když jsem věděla, že nemůžu, tak tak jsem se věnovala jiným záležitostem. No. Václav Neckář taky patří do kategorie mužský kamarád. Jo, jo, jo. Vašek je, no včera jsme si zrovna volali, ale nevím, proč jsme si volali. Kvůli koncertu v Lucerně. Ne. Ne, Tam on, ne, teda ne. měl by tam zpívat. Jo, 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 to jo. Ale já si vám nespomínám, proč jsme si včera volali. Jo, já jsem zjistila, že mi zmizel z mobilu, z kontaktů. A tak jsem volala Honzu a říkal jsem: Honzo, prosím tě, pošli mě. Teda, já nevím, jakým zázrakem se mi ten, ten mobil jenom zdá. Ten jim prostě se sám přes noc pře, pře, předělá, nebo co. Já, ne, já si neuvědomuju, že bych toho Vaška prostě vyškrtla. No a nebyl tam. Včera jsem ho hledala, nebyl. nebyl. Co takhle ženské kamarádky Marty Kubišové? Vy docela s respektem mluvíte o Haně Hegerové. Ano, ano, no tak. No tak rozhodně jsme nebyli nějaký kámošky, jako opravdu každý den, každodenní, ale já jsem se jí velice vážila a pak jsem jí oceňovala, že prostě i s tou, no jak ona tý holi říkala, ona vám, Měla francouzskou hůl mm -hmm. a pořád jí padala při rozhovoru třeba na letní scéně. No a velice jsem si považovala, když mě třeba hostovala. To jo, to bylo. když, když jsme měli stejného pianistu, totiž Petra Malaska. Petra Maláska. Maláska, ano. jasně, ano. Uh, Co Eva Olmerová? Já jsem přemýšlela, Eva jestli vy Olmerová. jste se s ní někdy. No to víte, že jo. A ona mě měla strašně ráda, a já jí taky. Ale ona, když jsme se potkali, tak ona mě celou oblíbala v obličej. takže jsem si říkala, sakra, tohle to ve větru nebude dobrý. Ale bylo to dobrý. Nikdy se mi nic nestalo na tom obličeji. Ona měla no, docela smutný osud, že? Měla, měla. A tahla to velice, velice statečně. A no. nedalo se tomu nějak zabránit? Tomu se nedá to už když jste takhle jako dlouho navyklej na naprosto, no taky byla trošku kaskadérka, anebo pořádně kaskadérka, no tak já jsem to převzala po ní, no. Tak já se ptám spíš protože když jsem ji nedávno poslouchala, tak jsem si říkala taky jeden z velkých hlasů. Ta úžasný hlas. A zmizela. Celé, celé to vlastně no, jako ona by se Eva ztratilo. Tak jako nějak... No a to jsem si přála já, abych vysublimovala bez nějakého velkého čeření společnosti. Jo. Depak, Já už pět let nespívám a já furt prostě, když se něco tady stane, že přejdou slepici a volají mě prostě novinář. Za co mu říkáte, paní Kubišová? No, Já to říkám obrazně, jo, ale. Tak. Takže vy ten letošní rok, kdy vlastně se slaví osmdesátiny Marty Kubišové no, na všech no, různých cenách, no, vy to špatně nesete? No, já to špatně nesu. Já jsem si říkala, dítě, já to ani nedožiju, ty, ty osmdesátiny, protože to skutečně začalo, bych řekla. Opravdu v lednu nebo předtím ještě při covidu taky už. A viděla no. jste se na letní scéně na, na kampě? V... Viděla jsem obě jako dvě zpěvačky. No. Obě dvě zpěvačky, no. Jak je to, já jsem si říkala, jak je to asi, když se člověk dívá Vývo. na svůj vlastní život. No, když je pošlete v podstatě, jako ať si to by, by, sami vyzvědí, ať si to sami sepíšou. Já jsem se s nimi setkala a řekla jsem jim, hele, vyberte si, jaký chcete písničky z mýho repertoáru, ale hlavně mě do toho netahejte. Tak takhle, tím jsem se ustřihla prostě o jakýkoliv práva, jo. No a jaké to je, když vidíte Martu Kubišovou na jevišti a díváte se sama na sebe vlastně? No tak si připomenete všechny ty, ty, jako, Zásadní, zásadní situace, ve kterých jsem se ocitla. A no, Jak tam lámali tu panenku, ale ale ono to tak skutečně bylo. Jo. Já jsem to neviděla, co no, se tam stalo. No, tak to nic. To, Popište, to, můžete mi popsat tu scénu? No, popsat vám ji můžu, ale to opravdu jako. To mě bralo, bralo trošku, jako to jsem si vzpomněla. No, protože to nebudu teď říkat do rády. Řekněte. To ne... No, oni, oni to země tahali prostě po kouskách. Prostě ve mně už bylo te, to, to děťátko týden mrtvý, a já jsem měla hrozný vysoký teploty, a oni se teprve rozhodli teda, že jako, ale ne, že mě říznou, ale že, že se pokusí to země dostat. No. A to tam je v tom muzikálu? No to tam je, že lámou plaváčka takovýho na kousky. No takže to, to vám dá teda. Jako, tak to se, ale po druhé už jsem byla, to, u, u té u druhé zpěvačky už jsem byla úplně jako v klidu. To už jsem věděla, že to tam přijde ta scéna, takže už jsem byla. Ale po poprvé, když jsem to viděla na premiéře, tak to jsem se teda fakt lekla. To já bych tam nechtěla sedět. Teda. No. No. Já se ještě vrátím k těm ženským kamarádkám. Mm -hmm. Protože občas prostě potřebujete nějakého kamaráda už jenom proto, abyste mu svěřila nějaké trápení nebo nějaké intimnosti a tak dále. Když Zranu. se nedaří nebo když je zlé, koho byste měla? Ale já je Maminku. Jedině maminku jsem měla. Ale taky jsem se nedržela jejich doporučení, to je pravda. Ne všech jsem se, některých, jo, ale ne všech. No a když maminka už potom nebyla, tak to jste zvládala všechno sama? No ano, ano. Rozhodně vám nepomůže, že to s někým potřebujete jako prodiskutovat. To vám nepomůže. Vy se musíte především zadaptovat na tu situaci a sám si ji promyslet. Aspoň, to nevím, jestli bych dokázala. Já bych, to, bych se potřeba někomu svěřit třeba. Já, to ne, já, já se nepotřebuju svěřovat. Já si potřebuju to rozmyslet sama. Třeba blbě, ale, ale, ale mým způsobem. Rozmyslet no. si to a vyrazit. Jo? Ano, ano, ano. Když se ještě vrátím k těm osmdesátinám, jo. které vlastně slavíte 1. listopadu, Ano, ano. koncert 3. Třetího, třetího, a budete sedět. V první řadě budu no, sedět no. na jevišti a no, budu se plánu. kochat tím, že se dře někdo jiný. <laughs> jo. A budu porovnávat, jak to pojali oni. Taky ta možnost je, že jo, Víš, to, to já jsem zvědavá na to. Ale hlavně nebudu já tam na tom jevišti, no. Tak bude tam uh, hlas, který už místo sebe pár let nastrkujete, Aneta Langerová. Jo, jo, jo. Které jste svěřila modlitbu, to je hezké ano, takhle někomu ano, z, ano, jako dát no, píseň. No, ale ona je skl, z, jako skvěle jí dělá. Hmm, ano, a kapela. Vojta tady Jana Kiršner, Václav Neckář. Překvapilo vás něco na tom výběru? Ví, víte hodně o tom programu? To, se, to jsem věděla, že oni to... To byl jejich je nápad. Jako já už jsem přišla jenom skoro k hotovýmu. To a no a to tím to vadlo. No. A čím to je, že vy nechcete do těch věcí? Protože já znám spoustu, Jak do, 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 že, že nechcete do těch věcí zasahovat ani ve smyslu výběru interpretů, že potom řeknete... No ano, teď je to jejich dílo. A jejich vizitka, ne moje. No ale je to váš život. Ale je to můj život. No, ale když naspíváte jenom 200 singlů a pak uděláte za odměnu. V 69. jsem udělala teda LP, první songy a balady, jo. No tak si říkáte, tak toho mají dost, toho materiálu. Překvapí mě něco v té knížce, o které pořád doufám, že bude. Jo, tam vás nic nepřekvapí, to už jsem všechno na sebe řekla. No právě, že vy jste vlastně toho na sebe ale, řekla hodně. Ale došla jsem k tomu názoru, že to uh, jde všechno uh, jako globálně globálně to všechno jde k tomu rozuzlení, že se vlastně nikdo s nikým už pořádně není schopen domluvit a že to je tak rozštěpený ten svět. A jedinou útěchou je co? Je příroda? To jsou kouka, zvířata? Ne, ano, ano, to je, to je jediná útěcha, ale už dneska toho lituju, že prostě to je nenávratně pryč. Že já úplně nechci skončit rozhovor s Martou Kubišovou prostě tak no. No, no tak straš. No, já to taky jako si říkám, tak uh, mám dceru, která by neměla mít takovejhle osud, ale je už mi dopředu těch lidí líto, jo. Ale vidím, že to je k neurovnání, že ty lidi nemají vůbec komunikativní uh, vlastnosti, že by je to zajímalo se uh, o ten názor třeba, já nevím, podiskutovat a, a nakonec se, se jako dohodnout na něčem. Je to takový nastavený, takový nabodláky, na, hmm. na, na bodáky všecko. No tak musíte furt, až, až do toho konce musíte doufat, že to tak nebude, a nebo že se toho nedožijete vy. Dobře, tak se upneme teď na ten koncert 3. listopadu. Jo, ten, ten bych měla dožít, ano. paní Marta Kubišová, hostem radiožurnálu, tak děkuju za upřímnost. Ano. Hodně zdraví a ať se vám daří. Děkuji. vám Díky. taky.